Vítejte na videosemináři. Tady doktor Hoffman. Odebírejte a lajkujte. Pojďme na to. Za prvé, co způsobuje posun přímky IS doprava? Tak je to hned několik faktorů. Zvýšení autonomních spotřebních výdajů, zvýšení investic firem, zvýšení vládních výdajů na nákup statků a služeb, zvýšení transferů nebo snížení autonomních daní. To vše zvyšuje autonomní část A, a tedy posun z IS 0 do IS 1. Na ose X máme důchod Y a na ose Y máme úrokovou sazbu R. Za druhé, co zmenšuje z kolon přímky IS, co ji splošťuje. Nejdříve uvedeme graficky vliv změny výdajového multiplikátoru alfa. Zvýšení C, tedy mezního sklon ke spotřebě, nebo snížení T, tedy daňové sazby, vede ke zvýšení rovnovážného důchodu, zvýšení produktu, a tedy ke zvýšení koeficientu alfa výdajového multiplikátoru. To se projeví tak, že se z IS 0 přímka IS sploští na IS 1. Opět tady na ose X je produkt důchod Y a na ose Y úroková sazba R. Ve druhém případě vliv zvýšení citlivosti B a změnu úrokové sazby se přímka IS polohy IS 0 sploští do polohy IS 1, pokud se koeficient B zvýší. Pokud bude dosahovat hodnoty 0, bude přímka IS vertikální. Pokud bude B se blížit k nekonečnou, bude přímka IS horizontální. Za třetí, načrtněte, ve kterých bodech je trh zboží a služeb v rovnováze. Na ose X tedy máme důchod Y, na ose Y máme úrokovou míru R a jednotlivé body A, tady bude agregátní poptávka větší než agregátní nabídka, dochází tedy k neplánovanému čerpání zásob a trhu je nedostatek zboží. V bodu B je agregátní poptávka rovna agregátní nabídce, dochází k rovnováze, to je bod na přímce IS. A v bodu C je agregátní poptávka menší než agregátní nabídka, na trhu je tedy přebytek a dochází k neplánované tvorbě zásob. Za čtvrté, zakreslete rovnováhu modelu ISLM. Máme tedy již známou přímku IS, přikreslíme ještě přímku LM a jednotlivé body vysvětlíme. V bodu E, jak už známe, dochází k makroekonomické všeobecné rovnováze. V bodu D je agregátní nabídka vyšší než agregátní poptávka a zároveň nabídka peněz je nižší než poptávka po penězích. V bodu F je agregátní nabídka rovná agregátní poptávce, ale nabídka peněz je nižší než poptávka po penězích. V bodu J je agregátní nabídka menší než agregátní poptávka a nabídka peněz je menší než poptávka po penězích. V bodu G je agregátní nabídka menší než agregátní poptávka a nabídka peněz se rovná poptávce po penězích. V bodu K je agregátní nabídka menší než
agregátní poptávka a nabídka peněz je větší než poptávka po penězích. V bodu H se agregátní nabídka rovná agregátní poptávce a nabídka peněz je větší než poptávka po penězích. V bodu L je agregátní nabídka větší než agregátní poptávka a nabídka peněz je větší než poptávka po penězích. V bodu I je agregátní nabídka větší než agregátní poptávka a nabídka peněz se rovná poptávce po penězích. Přímka LM zastupuje trh peněz a ostatních finančních aktiv, zatímco přímka IS trh statků a služeb nebo zboží. AD je značka pro agregátní poptávku. Značí poptávku po všech výrobcích a službách v souhrnu v dané ekonomice. Křivka agregátní poptávky představuje kombinace úrovně cenové hladiny P a rovnovážného produktu Y, při kterých je v rovnováze trh statků a služeb a současně i trh peněz a ostatních finančních aktiv. Agregátní poptávku lze odvodit z modelu ISLM tak, že různým cenovým hladinám přísluší různé křivky LM. Nižší cenová hladina zvyšuje reálnou peněžní zásobu M lomeno P, dochází k posunu křivky LM doprava. Za šesté. Odvoďte přímku AD, pokud P není fixní. Rovnovážný produkt můžeme zapsat jako Y0 se rovná gamma krát A plus beta krát M lomeno P0, nebo Y1 se rovná gamma krát A plus beta krát M lomeno P1. Můžeme zakreslit nejdříve ISLM, osa Y, produkt osa R, úroková míra. M lomeno P0 je větší než M lomeno P1, a proto také Y0 leží vpravo od Y1, je tedy větší původní rovnovážný důchod, a přímka LM0 leží vpravo od LM1. Bod E0 je bod rovnováhy, odpovídá mu úroková sazba R0 a důchod Y0, a bod E1 je nový bod rovnováhy, odpovídají mu body R1 a Y1. V druhém grafu můžeme odvodit novou původní hladinu produktu rovnovážného. Produkt opět na horizontální ose a cenová hladina na ose vertikální, svislé. P0 je menší než P1 a proto také Y0 je větší než Y1. A proto má přímka AD a rovnováhu E0 původní vpravo od bodu nového E1 vlevo. Za sedmé vyjádřete přímku AD vzorcem. To je velice jednoduché. P pro cenovou hladinu se rovná beta krát M lomeno Y minus gamma krát A. Tento vzorec lze odvodit z vzorce pro rovnovážný produkt. Agregátní poptávka tak vyjadřuje vztah mezi úrovní produkce Y a cenové hladiny P. Každý bod na přímce AD znázorňuje danou kombinaci důchodu produktu Y a cenové hladiny P. Trh statků a služeb a současně trh peněz a ostatních finančních aktiv jsou na této přímce v
rovnováze. Beta je multiplikátor monetární politiky, gamma je multiplikátor fiskální politiky, M je peněžní zásoba, M lomeno P je reálná peněžní zásoba. Za osmé, načrtněte a okomentujte posuny přímky AD. Posun přímky AD rovnoběžně vpravo, označen modře. Pokud se zvýší autonomní výdaje, tedy některá z jejich složek, například vlivem optimistických očekávání se zvyšuje CA, tedy autonomní část spotřeby domácností, nebo I, tedy investice firem. Vlivem fiskální expanze se zvyšuje G, tedy vládní výdaje na nákup statku a služeb, nebo snižuje autonomní daň TA, nebo zvyšují transfery TR. A nebo vlivem monetární expanze se zvyšuje M. Pokud budeme hovořit o zelené, tedy posun přímky AD do AD2 rovnoběžně doleva, může dojít vlivem pesimistických očekávání ke snížení CA nebo snížení I, vlivem fiskální restrikce snížení G nebo zvýšení TA nebo snížení TR, a nebo vlivem monetární restrikce ke snížení M. Bude mít za následek celkové snížení autonomních výdajů a proto posun AD doleva. A za deváté, načrtněte a komentujte body kolem přímky AD. Na ose X máme produkt Y, na ose Y máme celkovou cenovou hladinu P. AD je přímka agregátní poptávky, v bodě A je agregátní nabídka menší než agregátní poptávka, dochází k neplánovanému čerpání zásob a důchod je pod úrovní rovnovážného produktu. V bodu E dochází k rovnováze, AS se rovná AD. A v bodu B je AS větší než AD a dochází k neplánované tvorbě zásob. Produkt je větší než produkt rovnovážný. V bodech jako A vlevo přímky AD se nachází takové kombinace ceny a produktu, kdy na trhu dochází k tlaku na zvyšování produkce a zvyšování cenové hladiny. V bodech napravo od přímky AD, podobně jako bod B, dochází ke kombinacím ceny a produktu, které vedou k tlaku na snižování produkce a snižování cenové hladiny. Přímka AD má klesající průběh, negativní vztah mezi cenovou hladinou a důchodem. Čím vyšší je cenová hladina, tím nižší jsou reálné peněžní zůstatky a tím nižší je rovnovážná úroveň výdajů a produkce. Autonomní spotřeba CA je 350, mezní sklon ke spotřebě malé C 0,9, investiční funkce I se rovná 400 minus 55R, funkce celkových daní T se rovná 125 plus 0,1Y, funkce poptávky po penězích L je dána výrazem 0,5Y minus 60xR, peněžní zásoba M je 860, vládní výdaje G 420 a transfery TR 230. Určete za A výdajový multiplikátor alfa, multiplikátor fiskální politiky gamma a multiplikátor monetární politiky beta. Výdajový multiplikátor třísektorové ekonomiky alfa je dán vzorcem 1, lomeno 1 minus C a v závorce 1 minus T. Multiplikátor fiskální politiky gamma je dán vzorcem alfa lomeno 1 plus alfa krát B krát K lomeno H.
multiplikátor monetární politiky beta je dán vzorcem B lomeno H krát gamma. Můžeme dosadit za alfa bude výpočet vypadat 1 lomeno 1 minus C, víme ze zadání je 0,9. Krát závorka 1 minus T. A T známe opět ze zadání je 0,1. Když vypočteme, tak toto se rovná 5,263. Pro gamu alfa je tedy 5,263. Můžeme dosadit hned dvakrát. B to byla právě citlivost na změny úrokové míry, citlivost autonomních výdajů. A to víme ze zadání, je 55. Víme to z funkce i se rovná 400 minus 55r. A k se rovná 0,5. To víme ze zadání. Měli jsme L dáno jako 0,5 krát Y minus 60R. Vyjmenovatel je H. H známe, že je 60. A víme to proto, že v L se rovná 0,5 Y minus 60 krát R. Toto po úpravě se rovná 1,5424. A nyní ještě hodnota beta, tedy multiplikátoru monetární politiky. Beta se rovná B, což již známe, že bylo 55, děleno H. Takže víme, že 60 je zadání, akorát vypočtená gamma, 1,5424. Výsledek je 1,4139. A to je velikost koeficientu beta, multiplikátoru monetární politiky. V části B budeme určovat rovnovážný produkt a úrokovou míru při cenové hladině P se rovná 1. Vzorec pro rovnovážný produkt Y0 je gamma krát A s indexem A plus beta krát M lomeno P. M je množství peněz v ekonomice, peněžní zásoba, P je cenová hladina. Beta je multiplikátor monetární politiky a s indexem A jsou autonomní výdaje nezávislé na úrokové míře. Ještě si je rozepíšeme. Gamma je multiplikátor fiskální politiky. A Y0 rovnovážný důchod. Rozepíšeme si ještě autonomní výdaje nezávislé na úrokové míře. Je to CA s indexem A plus I s indexem A plus G plus CTR minus CTA. A rovnovážná úroková míra, kterou budeme ještě počítat. R0 má vzoreček K lomeno H krát Y0 minus 1 lomeno H krát M lomeno P.
Dosadíme si do prvního zadečku pro y 0. Za gamu vypočtené 1,5424. Za a dosadíme postupně CAA je 350. I s indexem A je 400, G je 420, C krát TR je 0,9 krát 230 a minus CTA je minus 0,9 krát 125. A teď ještě část beta krát m lomeno p, čili plus 1,4139 krát 860 lomeno 1. Celý tento výraz má hodnotu 31,66,3188, 0,4 místa pro to, abychom měli co nejpřesnější výsledek. Pro kontrolu uveďme, že závorka má hodnotu 1,264,5. Dosadíme za k 0,5. Za H 60, za Y 0 vypočtenou hodnotu 3166,3188 minus 1 lomeno H 1 lomeno 60 krát M lomeno P 860 děleno 1 a toto celé je 12,0527. Produkt Y, cenová hladina P, původní přímka AD pro zadání B má bod ekvilibria E s indexem B a rovnovážný produkt s indexem B byl roven 3166,3188 při cenové hladině P se rovná 1. Části B s indexem B. Části C provedeme následující změny. Rovnovážný produkt a úrokovou míru máme nyní určit při cenové hladině P se rovná 0,9, čili změní se nám všechny ty části, kde se vyskytovalo P. Gamma zůstává stejná, ale tady ta část A s indexem A není tedy modrá. Se změní všude tam, kde bylo P. Se můžeme podívat zde, že v této části není, čili zůstává stejná hodnota. A v této části beta krát M lomeno P je pouze zde. Tedy jedničku nahradíme nyní 0,9. A tím pádem výsledek se nám změní na 3301, tedy 3301,4248. Pro R0 platí stejný vzorec, čili všude, kde jsme měli P, to bude jinak, to je až tedy v tom posledním členu. Místo jedničky tady bude
2,9. Ten výsledek se potom změní na 11,5861. Pojďme na část D. Určete, jak se změní rovnovážný produkt, jestliže centrální banka sníží množství peněz v ekonomice o 80 při cenové hladině P se rovná 1. Došlo ke změně cenové hladiny. Čili cenová hladina v části C se rovnala 0,9. Přicházíme tedy s novým bodem rovnováhy v části C s novým rovnovážným produktem z části C. Ten byl roven 3301,4248. Rovnovážný produkt Y0 gamma krát AA plus beta krát M lomeno P. Tady se nic nemění. Můžeme dosadit. Změna produktu beta krát delta M lomeno P. Tedy vypočtená beta 1,4139 krát delta M je minus 80, dochází k poklesu, lomeno P se rovná 1, to celé je tedy změna rovnovážného produktu se znamenkem minus 113,112. Tam dochází k posunu křivky. Do AD pro část D. Cenová hladina pro část D se rovná té cenové hladině pro část B, tedy jedné. A tak můžeme spustit odtud novou koordinátu k YD, rovnovážný produkt pro část D. A ta změna byla oproti části B vypočtena jako delta Y se rovná minus 113,112. V části E máme určitou rovnici přímky AD. Je dána tímto vzorcem. Cenová hladina je multiplikátor monetární politiky krát množství peněz v ekonomice lomeno produkt minus multiplikátor fiskální politiky krát autonomní výdaje. Jsou dány tím dlouhým vzorcem, který už jsme si uváděli. Můžeme tedy dosadit, že P se rovná cenová hladina za betu 1,4139 za M 860 za Y ponecháme Y gamma 1,5424 a za autonomní výdaje 1264,5. Tedy můžeme psát
že P se rovná, čitatel ještě upravíme, 1215,954. Jmenovatel ponecháme podrobné úpravy Y se minus 1950,36,48. Máme určit saldo rozpočtu, pokud je dosaženo rovnovážného produktu při cenové hladině P se rovná 1. Saldo rozpočtu má vzorec PS se rovná T minus TR minus G, kde T daně se skládají z autonomní složky, z indukované složky. Dosadíme za autonomní daň 125 plus za malé t 0,1 krát y do části BS. T můžeme opsat. 125 plus 0,1 za y dosadíme vypočten rovnovážný produkt 3166,3188 minus transfery 230 minus vládní výdaj 420 to se rovná zápornému číslu minus 208,368,12. Teď je čas se rozloučit. Odebírejte a lajkujte. Naschledanou příště.